Hezké poledne, díky, že jste přišli. A moje přednáška bude teda, jak už tady bylo naznačeno, o EduRoamu. EduRoam je takový projekt, který pravděpodobně, pokud jste někdy někde studovali na nějaké univerzitě, tak asi znáte. Já jsem jmenuji Ondřej Celetka a pracuji ve sdružení CESnet, tak nejdřív na začátek bych představil sdružení CESnet. Sdružení CESnet je vlastně české sdružení veřejných vysokých škol a akademie věd, které provozuje Národní síť vědy a výzkumu, takže takhle nějak vypadá ta česká akademická síť. Propojeme vlastně všechna univerzitní města v České republice. Zároveň jsme připojeni do všech možných sítí, jak jednak do internetu, jednak do výměnných uzlů jako NIX.cz, AMSIX, do té celoevropské páteře Geant a máme i samozřejmě přímé propojení tady do SANETu, což je vlastně slovenská obdoba CESnetu, slovenská akademická síť, kterou provozuje Slovenská technická univerzita. Kromě toho sdružení CESnet ještě provozuje spoustu dalších služeb, takže tady jsou jenom sice dneska už stará, ale loga těch dalších služeb, které naše sdružení dělá, takže máme bezpečnostní tým, například CESnet CERC, máme forenzní laboratoř CESnet FLAP, která dokáže, dejme tomu, analyzovat malware a penetrační testování. Také se řešíme v té oblasti bezpečnosti nějaké bezpečnostní incidenty, takže vyvíjíme vlastní softwary, které se třeba jmenují Mentat Warden, spravujeme centra pro náročné výpočty, to se jmenuje Metacentrum, datová úložiště pro uložení těch velkých objemů dat a tak podobně. A taky zároveň je CESnet národním garantem právě projektu EduRoam. O něm tady teda dneska bude řeč. Takže na začátek takový nějaký veselý obrázek z internetu. Všichni potřebujeme Wi-Fi. Tak tady je to naznačeno tím způsobem, že vlastně, když máme na začátku, když máme takový ten klasický graf lidských potřeb, takže úplně na nejvyšším stupni jsou takové ty duchovní a na té spodní vrstvě jsou ty úplně jako fyziologické potřeby, prostě mít co jíst, mít co dýchat, mít co pít, tak ještě někdo pod to takhle domaloval Wi-Fi jakožto nejdůležitější věc. A to i přesto, že v podstatě to už samo o sobě je velký nesmysl, protože Wi-Fi je název propojovací technologie a nemá vůbec nic společného s přístupem k internetu. Takže jako chtít Wi-Fi, vždycky takový hezký vtípek, když někdo napíše někam internet free Wi-Fi, tak já říkám, že to je po vzoru sugar free a znamená to bez internetu, internet free Wi-Fi. Takže to je důležité správně zvolit pomlčky a čárky, aby nedošlo k nějaké mýlce a samozřejmě tohle je absolutní nesmysl, ale takovýchto obrázků najdete na internetu spoustu, takže je vidět, že lidé takhle uvažují. No, to Wi-Fi vždycky chceme, aby bylo rychlé, aby bylo spolehlivé, rozhodně ho chceme zadarmo, nechceme nic složitě konfigurovat, chceme, abychom přišli, otevřeli notebook a on to nějak fungovalo, no a mělo by to být nějak bezpečné. Ta bezpečnost má víc rovin, tak o té budu mluvit trochu víc. A rozhodně jako i v časech LTE, které teďka už je nějaká taková jako state of the art technologie, kterou dneska máme ve většinou v mobilech, která nám umožňuje už celkem dobře dělat ty datové přenosy na mobilu, ale zase vzhledem k tomu u nás se říká specifický český trh a řekl bych, že ale to je univerzální výmluva každých operátorů všude na světě, že ty cenové podmínky nejsou zdaleka tak dobré jako v Rakousku třeba nebo třeba v Polsku. Dokonce jeden náš náměstek našeho ministra průmyslu a obchodu se nechal slyšet, že pokud Češi teda chtějí takové datové balíčky, jako jsou v Polsku, tak ať se odstěhují do Polska. Skončil asi za týden teda ve své funkci, takže takové věci se neříkají. Ale bohužel to tak. No a pak ještě další problém je, že i když třeba máme štěstí a nemusíme řešit datové limity, tak máme problém, že některé železobetonové budovy moc tomu vnějšímu pokrytí těch mobilních signálů neprospívají a že je potřeba prostě tím pádem používat, mít nějakou lokální připojení přes Wi-Fi jako další možnost. No. A kdybychom si ty Wi-Fi sítě nějakým způsobem kategorizovali, tak tady je taková možnost, a tohle je přesně ten okamžik, kdy jsem začal ty slidy překládat do slovenštiny, kde jsem si říkal, že to jsem fakt neměl dělat, protože tady už je tolik slov a všechny jsou nějaké jiné, že tady jsem se zasekl na hodně dlouho. V každém případě ta síť může být, to úplně nejjednodušší, co může být, je otevřená Wi-Fi síť, to znamená, je to nešifrovaná síť, ty se tam připojíte a okamžitě funguje všechno bez problému. To je super pro uživatele, to se krásně používá, není s tím žádný problém. Ovšem pro
Provozovatele je to sice taky lehké, ale má to ten trochu drobný problém, že ten provozovatel pak nějak si, jak si tu síť moc nemá pod kontrolou. To znamená, že jsou tam jistá bezpečnostní rizika poměrně velká, která můžou a nemusí být problém. Přesto tyhle ty sítě existují, jsou takovým standardem těch sítí, které jsou v autobusech, ve vlacích a na letištích třeba tak podobně. Ovšem ještě častěji se objevují, nebo pomalu čím dál tím více objevují ty sítě toho druhého typu, to jsou taky nešifrované sítě, ale s takzvaným captive portálem. Co to je captive portál? To je vlastně zařízení, které nějakým způsobem zachytí ten váš provoz během přihlašování a vyzve vás pomocí webového prohlížeče k nějakému zadání jména a hesla. Tohle je celkem jednoduché, protože tohle to jsou běžně dostupné věci, které se běžně dají nasadit jednoduše. Je to velmi těžko použitelné, protože ta použitelnost je velmi nepříjemná, protože každý ten captive portál vypadá jinak. Vždycky se k němu musíte přihlásit. Čas od času ta session vlastně vyexpiruje a přestane být funkční a musíte se znovu přihlašovat, rozbijou se všechny ostatní služby, které nejsou webové a které nepracují s prohlížečem a tak dál. Budu o tom ještě mluvit trochu víc. Takže pro uživatele je to velmi nepříjemné. Taková ta zlatá střední cesta, myslím si, že to v současné době asi nejlepší řešení nebo takové nějaké řešení na půli cesty, je ta síť zabezpečená sdíleným tajemstvím, to znamená, že má síť nějaké heslo, vy se na to heslo nějakým způsobem zeptáte, nějak ho zjistíte, to heslo zadáte a následně se připojíte k té síti a v té normální internet. Tahle ta varianta je výhodná v tom, že přestože třeba to heslo je sdílené mezi více uživateli, tak to šifrování probíhá tak, že každý ten uživatel má jiný šifrovací klíč, takže ve výchozím stavu neslyší svoje, nejsou schopni se vzájemně odposlouchávat, byť teda při použití aktivního odposlechu je možné ten klíč nějakým způsobem získat. Ale jako je to výrazná překážka proti tomu otevřené síti, která se vůbec nijak nešifruje, kde prostě není vůbec možné zjistit, kdo je kdo. A je velice snadné do té sítě injektovat nějaký cizí obsah, takže z tohoto důvodu to sdílené tajemství je vlastně výrazně bezpečnější varianta. No a to poslední, a to je to, o čem tady bude řeč převážně, to je autentizace metodou 802.1x, což je speciální protokol, který umožňuje nějakým způsobem autentizovat v rámci jedné sítě i různé lidi podle různých jmen a různých hesel, což je teda velmi bezpečné, ale bohužel těžko provozovatelné a těžko použitelné, takže já tady budu teďka mluvit o tom, jaké ty těžkosti s tím jsou a vlastně jak to celé funguje, abyste věděli, kde můžou být ty případné problémy. Tak. Už jsem tady o tom mluvil. Jak je to nebezpečí toho provozovatele? No tak nebezpečí provozovatele spočívá v tom, že pak se může stát, že vám jednou zaklepe policie na dveře a řekne, z vaší IP adresy někdo kradl peníze například, jo? Posílal falešné inzeráty na zboží, které neposílal a tak podobně. No v takovém případě vlastně vy máte problém. Jo? I když třeba jste v každém případě máte problém, i když to rozhodně třeba není vaše vina, protože na té adrese, kterou vy vlastníte, tak je někdo, tak provozujete nějakou veřejnou Wi-Fi síť. A teď je otázka, jak ten problém jste schopni řešit, protože samozřejmě pro vás ideální řešení, jakožto provozovatele, je být schopen se vyvinit. A být schopen se vyvinit znamená ukázat prstem na někoho, za kým ta policie má jít spíš než za vámi. To znamená, že když vy v tu chvíli jste schopni říct ano, tuhle adresa je moje, ale v té chvíli ji používáte na ten člověk, takže jděte za ním, tak máte ten problém jednoduše vyřešený. Pokud řeknete, tato adresa je moje a je na ní Wi-Fi síť, na kterou si může kdokoliv přijít, kdokoliv se připojit a kdokoliv cokoliv udělat, tak máte problém pořád vy. To znamená, že tohle je ten důvod, proč vlastně spousta institucí, jako třeba univerzity, které mají hromady studentů a jsou to v podstatě nějaké veřejné instituce, tak nejsou úplně nadšené z toho provozovat veřejnou Wi-Fi síť. No a ještě snad by vás mohlo napadnout, že kdybyste si mysleli, že jako budete provozovat naopak anonymní Wi-Fi sítě jenom proto, aby kryla vaše případné trestné činy, tak takový přístup bych neskoušel, protože pokud se zjistí, že jediným účelem té anonymní sítě bylo mít nějaký možnost popření té vaší legální činnosti, tak to neprojde a bude to naopak přitěžující okolnost. Takže myslím, že právo často programátor, když čte zákon, tak si skoro jako myslí, že ten zákon je vlastně program v nějakém programovacím jazyce a ten soud je pak nějaký počítač,
ministerstvech, který podle toho programu pracuje, ale ono to tak nefunguje. Jo. Prostě právníci jsou speciální sorta lidí, která funguje na trochu jiných principech a není to tak, že jako když exploitujete ten program, protože mě najdete nějakou díru, takže to prostě projde, protože ten počítač kouká jen na ten program, tak to prostě nefunguje. Od tohohle bych předem varoval. Takže ty captive portály, ty nešťastné captive portály, o kterých už jsem mluvil, co je na nich špatného? No, špatného je na tom to, že vy se připojíte k nějaké síti, která je úplně otevřená, tvrdí, že prostě v ní všechno funguje, akorát, že v ní nefunguje ten internet. Když chcete někam jít, tak vlastně ten HTTP provoz nešifrovaný se vám přesměruje na nějakou úplně jinou stránku, než kterou jste chtěli. Takže vy do prohlížeče musíte zadat nějakou adresu a následně z té adresy, následně vám místo toho správného obsahu vypadne nějaký úplně jiný obsah. Což třeba, jestli víte něco o šifrování, tak asi tušíte, že třeba šifrování takovéhle věci zabrání. Takže já mám často problém vůbec vymyslet si, jakou mám správnou adresu napsat do prohlížeče, aby se takováhle věc stala, protože weby, které vybavím z hlavy na prvním místě, tak prostě všechny mají šifrování, jako třeba Google. Takže tam se prostě stane to, že prostě oni vůbec nefungují, protože tam není možné podvrhnout jiný obsah. A já musím složitě vymýšlet nějaký web server, který ještě nepřešel na šifrování a který teda mi umožní otevřít ten captive portál. V momentě, kdy teda v tom captive portálu se nějakým způsobem ověříte, zadáte tam někde nějaké jméno a heslo, nebo odsouhlasíte podmínky, nebo obojí, tak sem najednou vám připojí celý internet, začne to nějakou dobu fungovat a po nějaké době se to zase rozbije a zase znovu se vám tam vrátí ten captive portál. To má mnoho problémů. Ten úplně zásadní je, že vlastně v té jedné síti se míchají uživatelé, kteří už byli ověřeni a ti, kteří ještě ověřeni nebyli. To znamená, že vy, když tam přijdete do té sítě a poslechnete si provoz, tak podle provozu krásně zjistíte, kdo už tam ověřený je, a pokud si půjčíte jeho MAC adresu, tak už můžete vlastně v té síti dál normálně fungovat, protože prostě ta síť si myslí, že jste on, ten, kdo byl ověřen, takže tohle je třeba ten jeden ze základních problémů, že to je vlastně velmi nebezpečné a je to taková zabezpečení na oko. Nehledně na to, že aby vám vůbec fungovala ta autentizační stránka, jak vám nějaké internetové služby, jako třeba DNS se fungovat musí a těmi se taky dají tunelovat data, takže prostě cesta přes captive portál existuje, jo, a je to, takže to, z toho pohledu je to vlastně další zbytečná věc, no a problém taky je, captive portálu je milion, nejsou nějak standardizované, každý vypadá jinak a třeba ještě jsem neviděl captive portál, který by dobře fungoval za HTTPS, to ani nemůže kvůli tomu šifrování, a neviděl jsem ani takový, který by měl IPv6, neviděl jsem takový, který by měl správně DNSSEC a takové věci. Takže prostě je to velmi nepříjemný uživatelský zážitek, ale může to být ještě mnohem horší. Já tady mám pro rozveselení pár screenshotů, které jsem pořídil při svých cestách. Ten první je z polského dopravce Převozy regionálné, který, když se připojíte na jejich free Wi-Fi ve vlaku, tak nejenom, že vám ukážou takhle prázdný vlak, což je moc pěkné, ale pak vám tady ukážu login a password a do toho musíte vyplnit ten, který je napsaný tady jako vlevo nahoře. Takže teď je otázka, jako k čemu to je dobré, komu, jo? Prostě kromě toho, aby naštvali ty lidi, nebo aby prostě ukázali ten prázdný vagón, což jako ten vagón vidíte, když v něm sedíte, tak nevím, jako nevím, jaký důvod na ně koukat, tak vlastně není vůbec žádný důvod. No a pak teda jsem cestoval i jiným vlakem a tohle třeba vypadá železniční společnost Slovensko, věřím, že vy to tady znáte mnohem víc než já. To je ještě jako o další level výš, to je v tom, že tam ten GUEST a GUEST je předvyplněn a tady se takhle odpočítává 15 sekund, takže vlastně vy ani nemusíte nic dělat, jenom musíte 15 sekund koukat na to, jak se tenhle přihlašovací formulář odešle. A teď jako otázka, proč tohle někdo dělá, jo? Prostě proč někdo kazí ten uživatelský zážitek tímhletím způsobem, když z toho vlastně nic nemá a žádnou tu přínos, že by třeba identifikoval toho uživatele, vlastně stejně nemá. No a ještě další zajímavá věc byla, že captive portály vůbec nejsou jako doménou těch Wi-Fi sítí, ale tohle se třeba objevilo, myslím, jak u nás, tak u vás. U nás je teda O2 dominantní mobilní operátor, u vás je to ten čtvrtý, což se mimo jiné projevuje v zákaznickém přístupu. Já to můžu porovnat, já mám jak českou, tak slovenskou O2 SIM kartu a zatímco O2 je slovenská, je velmi prozákaznická, tak O2 české C se to říct nedá. No a obě dvě se 17. listopadu loňského roku, listopadu je u vás novembera, pokud se nepletu, tak se objevila takováhle stěna s osnatým drátem při vstupu na HTTP stránku.
Myslím, že na Slovensku to mělo ještě jeden takový vedlejší efekt, že kvůli nějaké věci, které se říká HTTP, Strict Transport Security, se někomu ani tato stránka nenačetla, protože samozřejmě byla nešifrovaná, protože jak jsem říkal, ty karty v portále s tím šifrováním prostě neumí. Takže těm lidem na Slovensku to nefungovalo vůbec. Jo. Takže vidíte, že někdy operátoři opravdu nehledě na to, že jako věc, že operátor svévolně zasahuje do síťového provozu bez nějakého zvláštního důvodu, jenom vám připomněl státní svátek, jako nic proti státnímu svátku, ale tohle ta forma mi připadá velmi, velmi nevhodná. No, co je velké zlo na těch nešifrovaných sítích a proč říkáme, jsou nebezpečné i pro toho uživatele, je, že většina zařízení potom se připojíte k nešifrované síti, tak si tu síť zapamatuje, uloží si ji do seznamu oblíbených sítí a když se k té síti pak příště přiblížíte, tak vám ji automaticky se k ní připojí. No a tohle je velký problém, protože to zařízení ty sítě, které jsou v okolí, aktivně objevuje. To znamená, vy chodíte po ulici a to zařízení se ptá, není tu náhodou nešifrovaná síť, která se jmenuje takhle, není tu náhodou nešifrovaná síť, která se jmenuje takto. A samozřejmě už někdo vymyslel, že když někdo slyší takovýhle dotaz, takže může říct, no jasně, je tady, já ji právě teďka vytvořím kvůli vám. A tohle zařízení přesně existuje, jmenuje se JFPI, nepomůžete si ho půjčit, anebo samozřejmě, když zvládáte nějaké skriptování, tak si ho můžete naskriptovat sami, není to takový problém. No a vtipem v tom, že samozřejmě do toho, takže vy vlastně jste schopni injektovat do toho zařízení, ve kterém je uložená nějaká nešifrovaná síť, tak jste schopni injektovat jakýkoliv provoz. V ideální světě by to ničemu nevadilo, protože veškerý provoz je šifrovaný, a tím pádem do toho šifrovaného kanálu vstoupit nemůžete, ale v reálu je třeba problém s reklamama. Například stačí, abyste hráli v nějaké někde na mobilu nějakou hru a ty hry, přestože jsou lokální, tak zobrazují reklamy a ty reklamy se často stahují přes HTTP bez šifrování. Jo? A teďka, když to spojíte s nějakým starým děravým Androidem, který prostě má známou chybu v komponentě WebView, která se obvykle používá na zobrazování reklam, tak to znamená, že prostě, aby vám ten telefon někdo kompromitoval, tak stačí, abyste na telefonu, který má zapamatovanou bezdrátovou síť, pustili nějakou hru, která ukazuje reklamy přes HTTP. Což je, myslím, je to sice poměrně dost podmínek, ale tyhle podmínky není zase tak složité splnit. Takže z toho důvodu já tady akcentuju důležitou věc. Já se ji pokusím přečíst ve slovenčině, takže nikdy nenechávejte nešifrované sítě v zoznamu oblíbených sítí na svých zariadeních, protože to je opravdu velký, velký problém. A já jsem třeba zjistil, že na Apple zařízeních je to ještě větší problém, protože tam, když od té sítě odejdete, tak v podstatě není možnost, jak tu síť smazat z té paměti jinak, než k té síti se zase připojit. Protože když ta síť zmizí z oblíbených, tak ji nemůžete nijak jako oduložit, což je teda... Ani nevíte, že je uložená, no. To je docela nepříjemné. Já s těma Apple zařízeníma moc nepracuju, ale tohle mě právě velmi nepříjemně překvapilo, že v podstatě tohle, co vám tady říkám jako dobrou radu, tak v podstatě ani vám nemůžu říct, jak ji dobře na Apple splnit. Jedině tak, že se snad musíte stínout ještě odpojit v době, kdy jste v dosahu té sítě. Tak, a teď k tomu projektu Edudom, kvůli kterému jsme tady. To je projekt, který vznikl, my říkáme v Česku v Nizozemí, protože Holandsko je jenom jedna ze zemí, Nizozemí, které má mnoho zemí. A severní a jižní Holandsko jsou dvě země z Nizozemska, ale údajně slovenský originál, oficiální název té země je Holandsko, takže pro vás Holandsko, pro mě Nizozemí. A dorazil do Česka poměrně záhy. Snažil jsem se najít, kdy dorazil do Slovenska, nenašel jsem to bohužel na stránkách slovenského Eduroamu, který spravuje Sanet, takže to vám nedokážu povědět. Ten problém samozřejmě byl mezi akademiky. Akademici mají ve zvyku cestovat mezi různými univerzitami a taky potřebovat internet. No a už v tom roce 2002 bylo dost nepříjemné, že už ty lidi s těmi notebookami jezdili, ale měli problém, že prostě vždycky museli se připojit do sítě, teď po ní chtěli zaregistrovat MAC adresu, tehdy se ještě obvykle registrovali MAC adresy, že tam nebylo možné připojit cokoliv, nebo si přímo půjčit síťovou kartu a tohle byly strašné problémy. Takže někdo si přišel na to, že by to mohlo jít nějak lépe. A tehdy právě byl v plenkách ten protokol 802.1x, takže vlastně Edroam stál u té myšlenky nějakým způsobem tohle zkusit použít. Ta myšlenka je založena na tom, vlastně budeme si vzájemně důvěřovat a budeme si vzájemně recipročně sloužit. To znamená, že každý do toho systému dáme svoje vlastní Wi-Fi infrastrukturu a zároveň tam dáme svoje vlastní uživatele. A využijeme z toho, že naši uživatelé se budou moci přihlásit jak k naší infrastruktuře, tak k té cizí a zase lidi z cizích institucí se svým účtem budou moci přihlásit k té vlastní infrastruktuře. To je ta základní myšlenka, recipročně, že by vždycky každý měl poskytovat obojí, nemělo by to být tak, že někdo poskytuje jenom infrastrukturu a někdo jenom služby.
S tím, že původně tahle ta myšlenka samozřejmě 821, jak jsem říkal, bylo v plenkách v té době, takže existovaly i jiné varianty, captive portály, mimo jiné taky ty proklínané a taky VPNky. S tím, že ty captive portály byly zakázány 1. po česky října, po slovensky oktobra 2007, takže to už je hodně dávno, nějakých 11 let skoro. A ty VPNky ty nikdy pořádně nefungovaly, takže o těch ani nemá cenu mluvit. Takže dneska už nám vlastně zbývá ten EDROAM jenom v té variantě 802.1x. Co je důležité, tak EDROAM řeší pouze tu autentizaci, pouze tu otázku, může ten člověk být vpuštěn do sítě nebo nemůže. Jakmile se rozhodne, že ano, tak ta vlastní konektivita, jestli v té síti bude taky nějaký internet, tak to je na té hostující instituci. Takže já jsem tady třeba teďka přijel s účtem EDROAMem ze své domovské organizace, což je CESnet v Praze, a samozřejmě jsem tady dostal místní IP adresu z rozsahu STUčka, a tím pádem záleží na tom, co mi vlastně tady STUčka přidělí jakožto IP adresu, a to já můžu normálně teďka komunikovat do internetu přes svůj domácí účet. Nemusel jsem tady zjišťovat heslo, které je napsané na dveřích pro tu místní konferenční Wi-Fi síť, která tady ale jenom v momentě, kdy tady je konference, kdežto já se můžu přijít kdykoliv v průběhu roku a vždycky dostanu EDROAM bez problému na základě toho svého účtu ze své domácí instituce. Jak funguje ta autentizace tím protokolem 802.1x? 802.1x říká se nám korporátní Wi-Fi sítě vlastně. Základní myšlenka je ta, že vlastně vy se připojíte do sítě a nejdřív vlastně je všechny provoz blokovaný. A teprve až jediné, co vás ta síť vyzve, ať se představíte. A vy se představíte, to znamená, že nějakým protokolem EAP over LAN pošlete své uživatelské jméno a heslo, jak přesně tomu zase dojdu, z komponenty, která ve vašem počítači, která se jmenuje suplikant, což je prosebník, to je ten, kdo prosí o vstup do sítě. A tahle ta informace se ověří až v tom nějakém autentizačním serveru, a ten následně, když vydá, že to heslo je správné, tak řekne tomu aktivnímu prvku sítě, to znamená tomu access pointu třeba na Wi-Fi nebo switchi, ať vám tu danou přípojku zprovozní. A pak vás teda pustí do té sítě. Jo. Tady je obrázek z Wikipedie, který to tak nějak ukazuje, že prostě tady se připojíte a nejdřív vlastně jdete tím tunelem k tomu Radius serveru, ten vás autentizuje a pak řekne tomu autentikátoru, což je ten přístupový bod, že máte být vpuštěni normálně do internetu. Tak, tohle je normální korporátní síť 802.1x, tu má většina velkých korporací, nebo jí má třeba provozuje i třeba UPC, jakožto národní koncern v tom své síti, která se jmenuje WiFree, kterou asi znáte, protože s ní jsou zamořena všechna sídliště. Ale zase jako ta myšlenka je tam pěkná, že vlastně máte jeden účet, který jednou nakonfigurujete v počítači a přihlásíte se kdykoliv ta sítě je k dispozici. Co do toho přidává EDROAM jako tu nový prvek navíc, tak je federace. To znamená, tohle, co jsem říkal, tak tady ještě všechno funguje ve federaci. To znamená, že máme tady nějakého uživatele z organizace org2.sk, máme dva uživatele, ten první, řekněme, že je ten vpravo, ten uživatel vpravo, org2.sk, je zrovna doma na své domácí organizaci, takže on se tímhletím účtem připojuje a tady přímo ten místní autentikátor se ptá místní databáze a zjišťuje, že ten uživatel má správný účet, takže ho pustí do sítě. Čili vidíte, že v momentě, kdy uživatel je doma ve své instituci, tak vlastně nemusí fungovat nic okolo a sama instituce funguje jako jeden kus toho korporátní Wi-Fi sítě. Ale pak nějaký jeho kolega odcestuje do Česka a uživatel 1 z organizace org2.sk přijde někam do Česka do organizace 1.cz a tam pošle ten svůj stejný uživatelský účet místnímu autentikátoru. A ten podle toho realmu, podle té části za zavináčem zjistí, že tohle není lokální účet, tak ho nebude ověřovat v lokálním radiusím serveru, ale místo toho ten autentizační požadavek přepošle na takzvaný národní radius server, to znamená server, který spravuje všechny radiusy v dané zemi. Tohle ten národní radius právě spravuje sdružení CESnet. A protože ani ta top level doména nesedí CZ, tak vlastně tohle ten požadavek se pošle ještě dál na kořenové radius servery, které spravují vlastně všechny kořenové top level domény. Ta hierarchie je podobná hierarchii systému DNS.
A kořenový server tenhle ten požadavek přepošle zpátky na Národní radio server Slovenska, který zase spravuje Sanet. A Sanet už zná organizaci ORG 2, takže přepošle ten samý autentizační dotaz až sem. To znamená, že tenhle uživatel při připojení v téhle síti tu zprávu, to je pokus o ověření, projde až sem. Tady v té databázi uživatelů se znovu ověří to samé jméno a heslo a sem se jenom pošle výsledek, který říká ano, vpust ho do té sítě. Takže vidíte, že vlastně tenhle uživatel, aniž by musel cokoliv měnit na svém zařízení, tak je vpuštěn do úplně cizí sítě prostřednictvím téhleté federace. Tak, tady je ještě jednou tohleto, co jsem říkal v textu. Důležité je, že ty uživatelská jména kvůli tomu potřebují ten realm, to znamená, nestačí jen uživatelské jméno nějaké jméno, ale musí tam být ještě zavináč a nějaká doména té organizace, která právě slouží pro to směrování těch autentizačních požadavků na správný server. Důležité je, že ten protokol EAP, kterým se ověřuje, tak vlastně funguje end-to-end, ten je navázaný od toho autentizačního klienta, od toho notebooku, od kterým se připojuju, až do toho domácího radioserveru a po celé cestě ho vlastně nikdo nějakým způsobem nemění, nezasahuje do té komunikace, nebo neměl by v ideálním případě. Důležité je, že uživatel nepozná žádný rozdíl mezi domácí konektivitou a cizí sítí. Pro ně je to vlastně jedna a tatáž Wi-Fi síť, která se chová velmi, velmi podobně. No, a jakým způsobem je možné toho uživatele ověřit? To nejčastější, co se používá, jsou protokoly EAP-TTLS, případně EAP-PAP, ty jsou v zásadě stejné. Oba dva fungují takovým způsobem, že se nejdřív naváže vlastně TLS tunel, to znamená klasické šifrované spojení, jaké známe třeba z HTTPS. Při tom navazování tunelu se ten radioserver organizace, když se vrátíme zpátky, to znamená tenhle ten server té domácí organizace, se představí v tom tunelu svým hostnamem a svým certifikátem, ten pošle takhle skrz až do toho notebooku. Tahle ta zařízení následně ten certifikát zkontroluje, jestli mluví s tou správnou domovskou organizací, jestli nikdo tu cestu spojení nenarušil. A pokud jo, tak pošle svoje uživatelské údaje takzvaným vnitřním autentizačním protokolem, což může být buď to, což je nejčastěji MSHAP V2, úplně prehistorický a dávno prolomený protokol o Microsoftu, který umožňuje ověřit pomocí nějakého hesla, které se nějakým způsobem hashuje algoritmem MD4, takže asi víte, že MD5 už je prolomené, tak MD4 je ještě o něco horší. Případně ještě další možnost, která se méně používá, je protokol PAP. Na něm je výhoda v tom, že ten ani není potřeba nějak prolamovat. Ten prostě řekne to heslo přímo v otevřené podobě a ho pošle. Důležitý, aby nedošlo k mýlce, v otevřené podobě uvnitř toho šifrovaného tunelu. Takže ještě pořád je tam ta vrstva toho šifrovaného tunelu, toho vnějšího TLS tunelu, který se autentizuje tím serverovým certifikátem. No, další možnost, která je samozřejmě výrazně bezpečnější, je použití klientského certifikátu, pak stačí protokol EAP-TLS, čili klient pošle certifikát serveru, server pošle certifikát klientovi, oba dva si ověří, že ty certifikáty jsou důvěryhodné a oba dva vědí, že jsou to správní a tím pádem je komunikace hotová a není potřeba vyplňovat žádné jméno a heslo, ale je potřeba, aby klient měl u sebe certifikát a privátní klíč, což je věc, která je na většině operačních systémů jako netriviálně dosažitelná, takže není možné to prostě masově nasadit pro všechny uživatele. Málo která instituce to má nasazené pro všechny uživatele. K té vnější a vnitřní identitě. To je věc, se kterou se setkáte při konfiguraci EduRoamu velmi často. Máte v podstatě dvě možnosti, máte dvě nezávislé identity. Ta vnější je ta, která putuje otevřené podobě v rámci té vencité hierarchie a která slouží vlastně primárně k tomu směrování dotazů do té správné domácí instituce, protože všechny ty servery v té řadě musí vědět, kterým směrem má ta autentizační požadavek jít, takže k tomu potřebují znát tu identitu. Na druhou stranu, těmhletěm serverům vůbec nezáleží na tom, co je v té uživatelské části té identity, to znamená v té části před tím zavináčem. Tam klidně může být, by the way, jak se řekne slovenský zavináč, je to taky zavináč? Je to taky zavináč, super. Takže tam může být, obvykle tam je to normální uživatelské jméno, ale když chcete nějakým způsobem více ochránit svoje soukromí, tak tam třeba můžete napsat anonymous. Je to takový jako taky standard celkem, že se prostě píše do té vnější identity jenom anonymous. Proto se taky té vnější identitě někdy říká anonymní identita, protože ta pouze identifikuje organizaci, ale ne konkrétní uživatele z té organizace, protože to je informace, kterou vlastně ty organizace po cestě nepotřebují vědět.
No a ta vnitřní identita je schovaná uvnitř toho šifrovaného tunelu, takže ta vnitřní identita, ta se dostane jenom k tomu koncovému autentizačnímu serveru a ty po cestě ji nevidějí, ty vidějí v zašifrované podobě. A to je už samozřejmě potřeba to správné uživatelské jméno, aby vás mohla ta domácí instituce se správně ověřit. No a ty Radius servery samozřejmě spolu musí komunikovat. Byl zvolen protokol Radius. Ještě existuje protokol Diameter, který je trochu pokročilejší, ale málo rozvinutý, má málo implementací, takže se v praxi nepoužívá pro ten Edroam. Místo toho se používá teda Radius. Radius je protokol, který je postavený na UDP a používá sdílené tajemství pro šifrování nějakých klíčových věcí, ale ne všech. To znamená, dohoda v rámci Edroamu byla, že to není dostatečné pro to, aby to bylo použitelné jako univerzální aby to bylo použité jako bezpečné spojení. A bylo rozhodnuto tedy, že se to bude šifrovat v rámci IPsecu, že vlastně ten Radius nepůjde po normálním IP, ale půjde po IPsecu a tím pádem vlastně dojde k... Tím pádem vlastně ten IPsec přidá to vrstvu zabezpečení. Problém je, že IPsec je technologie, která vlastně byla do TCP/IP naportována z IPv6, když se ukázalo, že IPv6 nepůjde nasadit tak rychle, jako by měla být. A spousta lidí je nemá rádo, protože je sice jako správná z hlediska toho pohledu, jak by ty sítě měly vypadat, ale zároveň je příčerně komplikovaná v porovnání s TLS. Je tam prostě spousta nějakých protokolů vedlejších, které nějakým způsobem spolu interagují a když správně nefungují, tak to dobře nefunguje. Takže to není úplně ideální. Navíc ještě tam je problém v tom, že ten IPsec mění klíče po nějakém čase, ale jenom v případě, kdy probíhá komunikace. A tady došlo třeba k tomu, že vlastně když ten Radius je UDP a někdo přijde na návštěvu z nějaké vzdálené instituce, se kterou se dlouho nekomunikovalo, tak vlastně, když přijde ten první UDP požadavek, tak ten UDP požadavek přijde do toho kernelu, který má udělat ten IPsec, zašifrovat to, ale IPsec zjistí, že nemá klíče, takže volá výměnu klíčů, no ale UDP pakety jsou bez garantovaného doručení. To znamená, v momentě, kdy se zjistí, že paket není možné odeslat, protože nemáme klíče, tak se prostě zahodí. A výsledkem toho je, že ten Radius nefunguje, takže se museli ty servery pravidelně pingat, takže to taky nebylo úplně, aby se ty klíče udržovaly naživu, takže to taky nebylo úplně ideální. A proto vlastně v současné době tohleto je na ústupu, aspoň teda v české Edroam komunitě, a přechází se na protokol RADSEC, což je velice jednoduše, ten protokol Radius se vzal a začal se tunelovat uvnitř klasického TLS a TCP, což je něco, co je strašně jednoduché, všichni to znají, dokonfigurovali web server, takže s tím není žádný problém. A je to teda, a protože to je TCP, tak tam ani není problém s nějakou tou ztrátou těch zpráv. Takže tohle je, a autentizuje se to opět vzájemně TLS certifikátem a klientským i serverovým, takže celkem je bezpečné, je to stejně bezpečné jako ten IPsec. A výhodou je třeba, že to projde i přes překlad adres, přes NAT. Což ten IPsec s tím má trochu problém. Tak, další části přednášky bych chtěl říct něco o té praxi. Vlastně tohle bylo k té teorii, jakým způsobem ten Edroam funguje. Ještě se v rychlosti zeptám, jestli někdo má třeba dotaz jako k tomu, jestli něco nepochopil, abych vysvětlil nějak líp. Kdyby ne, tak ještě máte prostor na konci. Doufám, že teda nepřetáhnu, a že to stihnu. Co je v praxi? Ještě jsem tady, myslím, použil ty termíny SP jako service provider je ten, kdo poskytuje nějakou službu, IDP, identity provider, je ten, kdo poskytuje identitu, to znamená ten, u koho máte vedený účet. Takže začneme u těch service providerů, to jsou ti, co poskytují službu. Ti by rádi používali ten Edroam k tomu, když jim právě přijde ta policie, aby měli na koho ukázat prstem, že ten vlastně způsobil ten daný problém. Problém je, jak to udělat, jak poznat, který už to je. Ta 802.1x ten protokol řeší jen přístup k té síti, to znamená, on neřeší žádné IP adresy, on prostě jenom ví, tenhle uživatel měl tuhle identitu a tuhle MAC adresu. To znamená, MAC adresa ta je tam daná, ale už ne IP adresa. IP adresu vám zaregistrují některé lepší Wi-Fi kontroléry, případně switche, to tam dají do takzvaných účtovacích dat, kde účtují, kolik ten uživatel vlastně přenesl dat, protože to je původní účel těch Radius serverů, ty Radius servery byly vyvinuty pro, to je Remote Access Dial-in User Server, to znamená, to je pro takové ty telefonní modemy, kdy jste pomocí dial-upu se připojil k internetu, tak někdo účtoval, jak dlouho který uživatel se připojil k internetu, to je původní účel Radius serveru. V těchto účelových datech se můžou objevovat ty IP adresy, ale spousta zařízení je tam nedává. Navíc, když tam máte NAT, protože nemáte dostatek adres,
a musíte překládat vlastně nějaké vnitřní adresy na vnější, tak i když zjistíte, kterou adresu ten člověk měl, tak zjistíte tu privátní a nevíte, která to je ta vnější, takže musíte ještě ukládat ty překlady, což je docela náročná záležitost. No a pak další věc je, když vás nějaký uživatel zlobí a chcete ho zablokovat, tak máte trochu problém, protože můžete ho zablokovat jeho MAC adresu, ale to on může změnit, to není nic napevno, a můžete, pak můžete zablokovat jeho vnější identitu, ale problém je, když ta vnější identita je anonymizovaná, jak jsem tady říkal, tak vlastně to znamená, že ta vnější identita jakožto anonymně společná pro všechny ty účastníky z té dané organizace, takže zablokujete vlastně celou organizaci efektivně. Čili tohleto, takže jediný možnost, jak zablokovat konkrétního žadatele, je komunikovat až s tou domovskou institucí jeho, která zná tu vnitřní identitu, a říct, tenhle člověk zlobí, zablokujte ho. A teď je otázka, jestli ta domácí instituce bude mít stejný názor na to, že ten člověk zlobí. Protože tam se ještě jako liší, je to mezinárodní síť, která funguje na celém světě, a pravidla samozřejmě používání počítačových sítí se dost liší mezi zeměmi. Teď se mám spadnout. Takže tohle je problém, ale naštěstí má řešení. Tím řešením je atribut, který se jmenuje Chargeable User Identity, a to je vlastně nějaká nová identita, která se přenáší, která je jednoznačná pro daného uživatele v dané síti a zároveň je taková, že nevyzrazuje žádné osobní údaje toho uživatele, protože to je náhodný hash, který je stejný jenom pro tu danou síť. Takže tímhle tím způsobem se tenhle ten problém dá řešit. Takže řešení existuje, ale je to poměrně novinka. Tak. Když přejdeme na to IDPčko, to znamená proskytovatel identity, tak ten má problém s tím, jaký způsob autentizace zvolit. Jak jsem říkal, nejčastěji se používá ten MSHAP V2, čili strašně dávno prolomený protokol, který je možné zlomit to heslo v něm za několik hodin v nějakém cloudu, takže žádný velký problém, ale je to to nejlepší, co v těch zařízeních je implementováno. Pak je důležité, jaké heslo zvolit. Některé univerzity mají třeba takový nápad, že prostě na Edroom byste měli dát to heslo, které je zároveň heslo, kterým se přihlašujete ke zkouškám a kterým se přihlašujete do rozvrhu, a to je fakt špatný nápad, protože to heslo je uložené v těch zařízeních, často nešifrované, ale stačí, aby vám někdo ukradl zařízení a může vás na základě toho odhlásit ze školy, to asi nechcete. Takže třeba v českém EDROOMu platí pravidlo, že, a které snad všechny instituce dodržují, že na EDROOM máte speciální heslo, které vlastně můžete si vygenerovat na základě toho hesla hlavního, které máte vůči univerzitě. Aby ten, kdo vám ukradne zařízení s EDROOMem, tak maximálně zneužil jenom vaši EDROOM identitu, ale nezneužil identitu použitelnou jinde. Teď je otázka, jestli to heslo generovat nebo nechávat lidi zvolit. Problém je, že z jakýchsi praktických důvodů je lepší to nechat lidi zvolit, protože někteří klienti zase jsou tam tak špatně, že nedokážou, že vyžadují to heslo zapisovat opakovaně, takže když je to heslo nějaký náhodný řetězec, který je vygenerovaný, tak je to dost nepříjemné pro toho uživatele. No a pak je otázka, jestli jako ten poskytovatel IDPčka bude podporovat anebo aspoň tolerovat ty anonymní identity. To on může rozhodnout, protože on jako jediný vidí vlastně vnitřní i vnější identitu. Takže může rozhodnout, že když se ty identity neshodují, že to prostě odmítne připojit. Jo, ale když to rozhodne, a pak je ještě otázka, jak instruuje ty uživatelé, jestli tu anonymní identitu mají používat nebo ne. Mně se zase krátí trochu čas, takže já budu muset trošku zrychlit. Možná ještě tohle je důležitá věc, protože tohle je věc, kterou jsme hodně řešili. Během té autentizace, jak jsem říkal, ten tunel se navazuje to TLS spojení, kterým se vlastně ověřuje identita toho té domovské organizace, že skutečně posíláte to heslo té domovské organizaci a nikomu jinému. No a tohle je docela oříšek. Musíte tam dělat nějaký certifikát od nějaké certifikační autority. A teď je otázka, jestli to má být veřejná certifikační autorita nebo nějaká privátní jenom pro tenhle ten účel. Obě možnosti mají své pro a proti. My jsme dlouho používali veřejnou a v poslední roce jsme změnili vlastně přístup a používáme privátní z toho důvodu, že jsme zjistili, že prostě pro tu veřejnou autoritu není možné některá zařízení bezpečně nakonfigurovat. Zatímco pro tu privátní to je v tomhle ohledu jednodušší. Na druhou stranu ta privátní autorita vyžaduje víc konfigurace pro všechny. Takže to je dan proti. Já to tady trošku... No a tím se dostávám k problému těch uživatelů, kteří obvykle vůbec netuší nic z toho, co jsem doteďka říkal, a jenom chtějí internet. A strašně obtěžuje, že místo toho, aby někdo řekl jednoduché heslo k Wi-Fi, nebo aby ta Wi-Fi byla přímo otevřená, tak prostě po nich někdo chce vyplnit další nějaké položky, které jsou nezbytné k tomu ověření v rámci toho EDROOMu. Takže udělat to tak, aby to bylo jednoduché pro uživatele, a zvládl to i člověk, který nestuduje zrovna třeba FIT, ale třeba nějakou jinou fakultu, nějakou třeba umělecky zaměřenou, nebo strojně zaměřenou, nebo stavebně zaměřenou.
nebo právnickou a podobně, je docela problém. Jak jsem říkal, už jsem tady na to narazil, ten vnější tunel se ověřuje na každé platformě trochu jinak, takže třeba Windows chtějí certifikát od veřejné autority, ale je jim jedno, na jaký hostname. To znamená, pokud znáte dneska projekt Let's Encrypt, který vám umožní dát zadarmo certifikát na jakékoliv existující jméno na internetu, které vlastníte, takže vlastně stačí, abyste měli doménu, můžete získat certifikát a ten můžete použít k oblbnutí nebo jakoby k místo toho správného certifikátu pro ten radio server k útoku do toho šifrovaného spojení. To je docela problém. Apple používá TOFU přístup, to znamená Trust on First Usage, takže při prvním připojení vám ukáže otisk toho certifikátu a řekne, jestli to je dobře nebo ne. A tipujte, na co všichni uživatelé kliknou. Samozřejmě, že na dobře, protože jinak by se nepřipojil v té síti. Takže teď je otázka, jestli to opravdu bylo dobře při tom prvním přístupu nebo ne, protože pak už po druhé už se neptají a už je to bezpečné, ale to první připojení je tam vždycky trošku problém. No a ostatní platformy, pokud vím, tak neověřují nic, což je taky problém. Protože bez toho ověření je vlastně snadné získat ta data z toho vnitřního tunelu a tím pádem získat to heslo. A takové útoky se skutečně dějí. Z naší zkušenosti prostě jsou, řekněme, párkrát do roka někdo takhle ty hesla chytá. Takže ideální správní nastavení je takový, abyste důvěřovali třeba tu privátní certifikační autoritu, která vydává jenom ten certifikát pro ten váš radio server, a nebo v případě, že ten používáte veřejné certifikáty, tak abyste důvěřovali jednak té veřejné certifikační autoritě, ale zároveň i správnému jménu serveru, protože ta certifikační autorita nevydává certifikát jenom pro vás, takže když řeknete, že vyhoví jakýkoliv certifikát od té autority, tak je to špatně. Musíte ještě přesně určit, který z těch certifikátů je správně. Tak. Já jsem to už říkal, proč je tak důležité? Každý si dneska může nastavit na svém APčku, aby vysílalo síť, která se jmenuje Edroom. Byť je to ochranná známka od Giantu a může se stát, že vás zažalují, ale to je jako, musí na vás nejdřív přijít. Pokud ale tu autentizaci nezapojíte do té federace, ale do svého vlastního serveru, tak máte možnost vlastně, pokud ten člověk neověřuje identitu té protistrany, té domácí instituce, tak vám pošle to heslo, tím MSHP-V2 protokolem, který, jak jsem říkal, je prolomený a v řádu hodin je možné to heslo získat a takhle jste efektivně ukradli jeho identitu. Takže to je ta důležitá věc. Popojedu dál, protože nemám čas to říkat přesně. Slidy jsou samozřejmě k dispozici, takže můžete si je stáhnout po přednášce. Omlouvám se, nestihl jsem, většinou dávám na stránky před přednáškou. Nestihl jsem to, ale po přednášce v krátké chvíli budou na mojich stránkách celetka.cz. V každém případě tady bych to trochu urychlil, protože myslím si, že tyhle ty věci už jsem trošku tady jako naznačil, v čem je ten problém. Ještě by se vás možná mohlo zdát, že jako je tak fajn, tak budeme používat ty klientské certifikáty, sice to dá trochu víc práce na konfigurovat, ale to bude fungovat naprosto bezpečně. Máte pravdu, že to bude fungovat naprosto bezpečně, až na ty případy, kdy to fungovat nebude vůbec naopak. A to zase z toho důvodu, že když se ten klient představuje tím certifikátem, tak ten certifikát je hodně velký. Aspoň teda do té doby, než budou běžně elektrické křivky. Ten certifikát má víc než 1500 bytů a 1500 bytů je taková magická hranice Ethernetu, kolik může přenést a zároveň to magická hranice na internetu, jak velké pakety se přes internet přenesou bez velké ztrátovosti. A bohužel, jakmile tu hranici překročíte, tak najednou spousta lidí s nějakými paralelními firewally, které blokují fragmentovaný provoz a blokují ICMP zprávy a podobně, způsobí, že ta zpráva se prostě nepřenese. A tím pádem ten vaše domácí instituce vůbec nedozví o tom, že se někde chcete připojovat, protože ta zpráva k ní nedojde. Protože hnedka ta první zpráva je příliš velká a někde je nějaké úzké hrdlo v té autentizační infrastruktuře. V rámci Česka by se vám to stát nemělo, protože my automatizovaně testujeme všechny naše instituce v českému Edroomu, takže v českém Edroomu je to v pohodě, ale vím, že jedna instituce, která tyhle ty certifikáty používá, tak kdykoliv přijde do zahraničí, tak řekne, že jim Edroom nefunguje. Já teda bohužel ten to nemám, takže nemůžu to testovat, nemůžu vám říct, jestli tady na STUčku je to správně nebo špatně. Důležitá věc, jak teda ten Edroom správně nastavit. Existuje nástroj, který se jmenuje Edroom CAT, Configuration Assistant Tool, je to webová stránka na stránce cat.edroom.org, tam zadáte, z jaké jste instituce, a ono to zjistí, jaký máte operační systém, a samo vám to vygeneruje instalátor, který vám nainstaluje Edroom, tak aby byl správně a bezpečně pro tu vaši instituci. Vychází to z nějakého XML konfiguračního souboru, umí to hromadu platform, jo,
A dokonce i aplikace na Android. A pro Android, který je starší než verze 7, tak je to vlastně jediná možnost, jak ten Edroam na Androidu bezpečně nainstalovat, protože přes to dialog operačního systému tam není možné právě nastavit kontrolu jména toho autentizačního serveru. Což, jak jsem říkal, je potřeba. No a když jste takový Linuxáci jako já, tak si to může nastavit ručně. Tady je příklad, jak to nastavit ručně, čili tady je důležité, že identity je tam moje vnitřní identita. Anonymní identitu nemám nastavenou, takže je stejně. Password, tady můžete dát přímo heslo, nebo můžete zahešovat. Hešování tímhletím jednořádkovým skriptem. Je to jenom ochrana před letným pohledem, aby prostě, když někdo uvidí ten konfigurák, tak si rovnou nepřečet correct horse battery staple, ale přečetl si to heslo. Na druhou stranu je jasné, že když to heslo, když ty tohle to skopíruje, tak on se tím hashem přihlásí, že on to heslo nepotřebuje. To je ta metoda pass the hash, že vlastně na hesle vám nezáleží, vám stačí ten hash. CACERT je certifikáty autority, které důvěřujeme, takže v našem případě privátní CESNET EAPCA, naše vlastní certifikační autorita, ta se neliší od toho, kde jste připojeni. Záleží na vaší domácí instituci, takže záleží na tom realmu. Takže můj realm je CESNET CE, takže když jsem tady, tak mám tam toto. A nakonec je tady kontrola těch jmen, takže tady mám kontrolu na dvě jména serveru RAD1 nebo RAD2.net, což jsou ty důležité kontroly, abyste byli jistí, že posíláte to heslo jenom tomu, komu ho posílat máte. Problém je signalizací, protože když něco nefunguje, ten Edroam buď to funguje tak, že funguje automaticky, aniž byste něčeho všimli, anebo prostě nefunguje. A když nefunguje, tak vy vůbec netušíte proč. A tohle jsou prostě problémy, které mají nějaké řešení, myslím, na další stránce, ne, ještě na jedné. Jo, další věc je, spousta lidí taky odejde z univerzit a neodkonfiguruje si ten účet expiruje. A ono to v podstatě ničemu nevadí, kromě toho, že si vybíjí baterii, kdykoliv se ocitnou v blízkosti Edroamu, protože se snaží neustále tlouct do těch autentizačních serverů s tím, že se chtějí přihlásit a ono to neustále odmítá. Jo? A tady je prostě problém v tom, že my nemáme jak těm mrtvým lidem sdělit, že jsou mrtví a že už se to mají odkonfigurovat. Jo? Takže to prostě ten problém se zhoršil potom, co začaly ty zálohy těch Wi-Fi sítí do cloudu. Protože dřív to bylo vždycky tak, že když člověk opustil univerzitu, tak zároveň vyměnil hardware, protože začal někde pracovat, dostal nový notebook, nový mobil a tak. Ale teďka už, protože se to zálohy do cloudu, tak ono se to z těch starých zařízení přenese a ty účty teďka je spousta mrtvých účtů, které neustále tlučou do Edroamu. A ještě je problém, když máte budovu, kde jsou tři různé univerzity a každá má svůj Edroam a teď tam jsou přeslechy mezi tím, tak tohle samozřejmě způsobuje taky problémy. Na což by mělo existovat řešení, které se jmenuje Hotspot 2.0, už se o něm mluví asi 5 let, takže jsem ho v praxi nikdy neviděl. No a pak jsou taky problémy, že někteří správci jsou velmi paranoidní a blokují přístup na porty, na které by neměli, takže tady je nějaký výčet služeb, které by vždycky měly fungovat v Edroamu. No a teď už jenom na závěr takových pár poznatků, jako co třeba my v tom českém Edroamu děláme, takže máme takovouhle matici dostupnosti, která má na řádcích všechny IDPčka a na sloupcích všechny SPčka a tady prostě vidíte takhle v detailu, nebo tady jsou teda lokality, to znamená SPčka, a tady jsou realmy. Takže tady vidíte, že třeba někdo v lokalitě CAG se bez problémů připojí s realmem Carrio.com. Takže takovým způsobem máme virtuálního návštěvníka, který obchází všechny instituce a zkouší se ve všech institucích přihlásit všemi účty ze všech ostatních institucí. A vidíte, že občas někde je nějaký problém, že to prostě nefunguje, takhle svislá čára. Svislá čára teda znamená, že tenhle ten realm je pravděpodobně nějakým způsobem mrtvý, odpojený. Vodorovná čára se znamená, že nějakým způsobem odpojená ta daná lokalita. No a pak máme ještě takovou novinku, zpracováváme logy z Národního Radius serveru takovým způsobem, že vlastně každý se může podívat pro svůj účet a administrátoři pro celou svoji instituci, jaký uživatelé chodili vlastně přes Národní Radius, to znamená někde roamovali s tím Edroamem. Takže tady je třeba výpis ze včerejška a tady vidíte, že jsem někde ve 14.58 byl v instituci, to poslední instituce na CESnetu, to znamená, to bylo pravděpodobně na nádraží, my pokrýváme nádraží v Praze. Pak je tady vidět 1956, jsem někde prošel kolem Stuba, v 004 jsem prošel kolem Ulip.sk, nevím, co to je Ulip, asi nějaká knihovna zřejmě. No a dneska v 9.15 zase na Stuba, takže tady vidíte takhle, jakým způsobem to moje zařízení roamovalo. Tohle je možná, to jsou MAC adresy těch zařízení, to bych možná neměl veřejně ukazovat, MAC adresy jsou snad citlivé údaje, takže to zapomeňte, že jste viděli MAC adresy.
A samozřejmě a tohle je přístupné jenom po autentizaci pro lidi, kteří mají nějakým způsobem ověřeno, že jsou to správní, nemůže do toho koukat každý, takže pokud nemáte účet v českém Medroomu v nějakém tom správném, myslím, že to zrovna v tuhle chvíli funguje hlavně pro ty cestnetí uživatele v podstatě jenom. Ale je to taková věc poměrně pěkná, kterou se dá debugovat. Hlavně se tím dá zjišťovat třeba, když někdo ukradne účet, tak právě zjišťujeme třeba, jestli zároveň ho nepoužívá v Praze a v Ostravě. Jo? Dokonce zjišťujeme, jako jaká je vzdálenost mezi dvěma přihlášeními z různých institucí, jaká je mezi nimi fyzická vzdálenost a jestli je to možné, aby ten člověk tam přejel nebo ne. Jo, podle toho zjišťujeme, jestli jako je možná kompromitace identity nebo ne. To je docela zajímavé použití. Tak, abych něco řekl na závěr, tak captive portály jsou zlo, 802.1x má slabá místa, speciálně v té uživatelské přívětivosti, ale jinak je to, jinak funguje velmi dobře, když se nakonfiguruje. Rozhodně nikdy nenechávejte naučené nešifrované sítě. Ukonfigurujte svůj jednoduchý účet bezpečně, pokud ho máte. A to je asi tak. A co tam ještě dál? No. Ta myšlenka Edroomu je moc pěkná, bylo by hezké ji rozšířit i mimo tu akademickou obec. Doma je tam, kde se vám Wi-Fi připojí automaticky, což s Edroomem je skoro všude. Tak to je všechno, děkuju za pozornost. A ještě bych teda, jestli máte někdo nějaký dotaz, tak jsem s ním. Máme nějakých pár minut. Ano? Ano? Takhle, u sdíleného hesla je důležité, že to heslo je skutečně sdílené tajemství, kterým se ověřuje jak identita klienta, tak identita toho access pointu. Čili pokud ten access point nezná to heslo, tak nemůže uvést toho klienta v omyl, že to heslo zná, nemůže prostě na jakékoliv heslo říct ano. Ale samozřejmě existují databáze, třeba v Česku je nějaká databáze, která se jmenuje Wi-Fi Leaks, kde prostě jsou uložené ty známé hesla těch veřejných Wi-Fi, takže v případě, že taková databáze je a nakrmíte ji do toho Wi-Fi Pineapple, nejsem si jistý, že to zrovna ten Wi-Fi Pineapple umí, ale teoreticky v tom není problém, pak můžete, ale samozřejmě pokud víte, že síť XYZ má heslo 123, tak prostě to uložíte a to si taky vyrobíte na míru, jo. Ale důležité je, že prostě není možné vyrobit access point, který bude šifrovaný VPA PSK heslem a bude na každý pokus o přihlášení říkat ano, to je správné heslo, protože tam dochází k vzájemné kontrole, jestli oba znají stejné heslo. Samozřejmě, přesně tak. No. Pokud znáte to heslo, tak je to problém. Takže pokud ano, síť, která je šifrovaná, ale známé heslo, tak je to taky problém samozřejmě. Ale říkám, je tam aspoň ta přidaná vrstva toho, že ten provoz v tom vzduchu je šifrovaný a každý uživatel má svůj vlastní šifrovací klíč. Takže je potřeba udělat aktivní útok, abyste odposlechli cizí klíč. Aktivní útok může někde zanechat vstoupit, takže to je jako trochu drobná výhoda, byť ta výhoda jako je malá poměrně. No. Tak, ještě nějaký dotaz? Ups. Už není. Tak jo, tak já vám děkuju a budeme teda pokračovat po obědě. Teďka je oběd. Takže díky.